Oba hustopičské hokejbalové týmy Reaktor a Snails vstoupili po dlouhé zimní pauze do úvodních zápasů okresní hokejbalové ligy. Přestože začátky byly trošku ospalé, podařilo se oběma týmům již pár bodů ukořistit. Hustopickým Snails se dařilo také v prvním zápase vyšší soutěže okresní hodonínské ligy, který odehráli v domácím prostředí v sobotu 10. března proti týmu Rigum Hodonín. Dramatický závěr rozhodli až nájezdy. Zápas byl těžký. Prvních 10 minut jsme se rozkoukávali, což jsme platili za to tvrdě, protože soupeř nám střelil vlastně veškeré góly v těch prvních 10 minutách. Byli jsme zralí na ručník. Ale možná právě paradoxně to soupeře vyčerpalo, protože měl vysoké fyzické nasazení a my jsme potom náhodným gólem se dostali do zápasu, načež v dalších dvou třetinách jsme ovládli hru a dokázali jsme vyrovnat a v nájezdech to zlomit na svou stranu. Mužstva obou týmů mají o nastávající sezóně jasné představy. Hustopický Reaktor chce ovládnout okresní soutěž. Mužstvo Snails, posílené o hráče Reaktoru, by chtělo ve vyšší soutěži vybojovat účast v play-off.